A také bych chtěla přivítat. Když se Lucie Tesaříková stala matkou zdravého dítěte, uvědomila si, jaké má štěstí a rozhodla se pomoct potřebným. Protože je sama členkou folklorního souboru, forma pomoci se sama nabízela. Uspořádala tak charitativní koncert, na který pozvala přední folkloristy z Břeclavi a okolí. Výtěžek z této benefice ve výši 35 850 korun poputuje klientům denního stacionáře Utilis Břeclav. Ten poskytuje ambulantní služby klientům s mentálním nebo kombinovaným postižením a také jejich rodinám. Dnešní akce nese název Pro dobrý pocit, jedná se o benefiční koncert, který vlastně jsem si tak nějak vymyslela začátkem roku. Prvotně jsem ho chtěla veškerý výtěžek z tohoto koncertu dát nějaké rodině s nemocným dítětem, ale měla jsem strach, jak by mu hodnotili kritéria, kterou rodinu vybrat a kterou ne. Takže pak jsem se rozhodla a oslovila jsem Utilis s tím, teda, že tam víceméně z Břeclavi všichni tady ti zdravotně postižení chodí, jak do toho stacionáře, tak do integračního centra, a myslím si, že každou korunu uvítají. A na co konkrétně půjde výtěžek pro Utilis? Mělo by to být na zakoupení zdravotnických pomůcek, ale také kompenzačních. Takže jestli to bude krytý bazén, solné jeskyně nebo potom nějaké pomůcky třeba pro vývoj motoriky, to už záleží potom na nich. My budeme jenom čekat na zprávu, jak tady tyto penízky využili. Kombinace dobrého úmyslu a pestrého folklorního programu zaplnila sál Břeclavského domu školství do posledního místa. Hosté si přišli poslechnout dobrou moravskou muziku, kterou pro ten večer všichni vystupující umělci produkovali bez nároku na honorář. U nás se říká, že vystupujeme za párek v rohlíku, takže tak nějak to bude i dneska. A já jsem za to moc ráda, že se uvolili takové známější tváře jako Baťkovi nebo pan Černý. Program je folklorního rázu, jsou tady taneční soubory, jsou tady zpěváci, solisté, mužský sbor Dobrý ročník z Velkých Bilovic, ženský sbor Výběr z Bobulí z Valtic, takže myslím si, že výběr je veliký. Joška Černý, sourozenci Baťkovi. Všechno folklorního rázu. Účast nádherná, já mám jenom strach, aby nepřišlo ještě víc lidí, protože už opravdu nemáme místa, a doufám teda, že to všechno dobře dopadne a že se to všem bude líbit. Jednou z hlavních hvězd programu bez pochyby byl Joška Černý, který letos slaví 70 let na jevišti. To jsou moji kamarádi, všichni tady folkloristi, kteří mě oslovili. Je to úžasná věc a nejenom tady, ale já už taky na Žlutém kopci mám nadaci a všichni, kdo jsme zdraví, by se měli starat. Takže strašně jim fandím týmto lidem a fandím i našim lidem, kteří přišli na tento koncert. Takže já bych tady asi neměl chybět. Já jsem ten žánr trošku měl víceméně oddechovky přes Václava Hybše, národní písně, dokonce Světové arie mám naspívané, ale toto patří sem takové ty, aby si zaspíval, aby slyšeli jiný žánr muziky ode mě. A mají 4 věci na vybranou, ale mám dojem, že třeba vypískají, nebo že budou chcet ještě něco navíc. Taky máme rezervu. Já se cítím takovým československým zpěvákem. Odjakživa, takže ten folklor tady u nás a Čechy, jižní Čechy až po východní Slovensko. My jsme prostě tady ten spodek a ta Morava, co držíme, a mám strašnou radost, že děti se oblékají do krojů. Sourozenci Baťkovi zaspívali pásmo oblíbených lidových písniček. Povykládali jsme si s nimi o jejich přístupu k charitativním akcím a jejich blízké pracovní budoucnosti. Občas to děláme, zpíváme třeba na Žlutém kopci pro pacienty a dělali jsme to třeba v Kosticích, když bylo potřeba vybrat pro malinké děti, takže taky jako to děláme. Jaké jsou vaše další pracovní plány do budoucna? Pracovní plány, no tak chceme natočit CDčko samozřejmě a máme spoustu koncertů u nás i v zahraničí, takže pořád něco. Benefice se konala pod záštitou břeclavského starosty Pavla Dominika, který se programu také zúčastnil. Já jsem moc rád, že se najdou lidé, kteří jsou schopni charitativní akce pořádat, protože jsou mezi námi i lidé, kteří jsou potřební a kterým je potřeba pomáhat. A pořádání charitativních akcí je jedna z forem, jak těmto lidem přispět, ať už finančně nebo materiálně, takže město Břeclav samozřejmě vnímá pořádání charitativních akcí velmi pozitivně.
My jsme spolupořadatelem této akce, nebo řekněme, akce se koná pod mojí záštitou, takže my jsme na tuto akci přispívali, tuším, nějakými finančními prostředky, takže si myslím, že město Břeclav nezůstalo opodál.